Mnoho z vás si jistě vzpomene, jaký poprask vyvolalo uvedení dokumentární série Pán tigrů, kterou si vzal na starosti Netflix. K seriálu jsem se dostal až několik dní po premiéře, kdy už se o něm živě diskutovalo. Tehdy jsem pochopil, proč se z Pána tigrů stal takový pojem. Nejen výrazný ústřední protagonista, ale i celá problematika domácích zoo ohraničená vyprávěním, kterému nechyběly zvraty ani temný podtext. To mě přimělo si tento počin takřka i hned zamilovat. No a pokud jste stejně jako já hladově volali po jeho pokračování, konečně jsme se dočkali. Jako blesk z čistého nebe totiž Netflix uvedl druhou řadu, která naštěstí zachovává kvality seriálu. Navazujeme přesně tam, kde Pán tigrů skončil. Joe Exotic sedí ve vězení, ze kterého se marně snaží dostat ven. Prozradím jen toliko, že ve druhé řadě se objevuje nepatrná šance na jeho svobodu. Jak se ale vedou ostatní, se kterými jsme se v průběhu prvního Pána tigrů setkali? Většina se nepřekvapivě stala celebritami. Někdo si tuto pozici užívá, jiný ji logicky odmítá. Každopádně mě potěšilo, že se tým dokumentaristů ve druhé řadě rozhodl ukázat obě strany mince, tedy i to, jak na oblíbenosti seriálu mnozí z nich profitují a že to často není úplně příjemný pohled. Dočkáte se tedy návratu starých známých. Ať už to jsou bývalí zaměstnanci GW Zoo, Joevi společníci či majitelé jiných zoo s velkými kočkami. Musím říci, že je hodně zajímavé pozorovat, kam se tito lidé v mezidobí mezi první a druhou řadou posunuli. Seznámíme se i s několika nováčky, kteří dávají celému příběhu zcela jiný směr. Druhá řada ostatně bourá snad vše, co jste si o Pánu tigrů doposud mysleli. Přichází totiž hned s několika zásadními odhaleními, která jen přispívají k celkovému tajemnu. Třeba zavření Joea ještě více působí jako promyšlený komplot s cílem převzít jeho tigří impérium. Stejně tak se opět řeší zásadní otázka záhadného zmizení manžela Carol Baskin. K tomu už vám ale více neřeknu, protože bych vás připravil o moment překvapení, který je pro tento typ dokumentů naprosto zásadní. A že si pro vás tvůrci takových momentů přichystali hned několik. Tigrů se navíc organicky propojuje s dalšími, poměrně nedávnými událostmi. Nepřekvapivě tak do všeho vstoupí nejen koronavirus, ale i prezidentské volby, které zde hrají poměrně zásadní úlohu. Jsem velmi rád, že se tvůrci do seriálu nebáli zapojit i taková témata. Ale nejen to. Nezalekli se ani velmi osobních konfrontací, abychom byli přítomní několika velice vyhroceným okamžikům. Druhá řada tak ve výsledku klade mnohem více otazníků nežli první. A řekl bych, že je to podivu jen dobře. Vše totiž dostává až mysteriózní náboj, který vás až dokonce udrží v napětí. Sám jsem se například utvrdil v tom, že biznis s velkými kočkami prostě není čistý. A dodnes vlastně přemýšlím o tom, kdo říkal pravdu a kdo jen nepokrytě lhal. Přesně tohle by ve vás měl takový dokument vyvolat. Neklid a neustále přemýšlení. Co se tedy skvěle dařilo už v první řadě, zdárně pokračuje dál. Pokud bych měl druhé sérii něco vytknout, pak asi jen to, že jsem měl dojem, že samotný Pán tigrů ustoupil do pozadí dalším příběhům. Nutně bych to ale nebral jako negativum, protože i tak dostal Joe Exotic dostatek prostoru a vlastně jsem ve výsledku rád, že jsme dostali příležitost blíže prozkoumat jeho okolí. Druhou řadu Pána tigrů bych tak doporučil jak fanouškům té první, tak i těm, které lákají dokumenty o zajímavých lidech se špetkou krimi. To, proč jsme si Pána tigrů zamilovali, je tedy stále přítomno i v jeho pokračování. Proto za tým Netflixu uděluji druhé řadě Pána tigrů krásných 9 bodů z 10. Na závěr se už jen sluší dodat, že možná budete stejně jako teď já nedočkavě vyhlížet pokračování, protože příběh Pána tigrů ani zdaleka neskončil. A já pevně doufám, že se k nám třeba za rok zase vrátí.